Tak dobrý den, dobrý podvečer. Já jsem nabídl klubu Za starou Prahu tady tuhletu přednášku, protože jsem se v uplynulé době zabýval trošku takovým jako zajímavým projektem, ke kterému se taky dostaneme, a sice snahou spořitelny Královéhradecké, což byl takový hlavní, jeden z hlavních peněžních ústavů v Hradci Králové, o výstavbu nového sídla. A narazil jsem přitom na takovou poměrně zajímavou anabázi, která souvisela právě s památkovou péčí. A v souvislosti s tím mě vlastně začalo zajímat, nebo se mi začaly propojovat jako některé informace z dřívějška, některé další náznaky a některé další nálezy, které se týkaly právě klubu Za starou Prahu a Hradce Králové a rozvoji Hradce Králové v prvních třech desetiletích 20. století. A tak mě vlastně začalo zajímat, proč v Hradci Králové nevznikla pobočka klubu Za starou Prahu, respektive jak blízko v různých těch momentech vznik odboru klubu Za starou Prahu v Hradci Králové byl. Tak o tom bude dnešní povídání. Vybral jsem teda jeden z citátů takových legračních, ke kterému se dostaneme ale až úplně nakonec, takže to bude takové napínavé, že se vlastně tu pointu dozvíte až úplně v závěru. Budu teda hovořit o třech situacích nebo o třech momentech. Budu hovořit o počátcích památkové péče v Hradci Králové, protože bych rád uvedl, že vlastně památková péče nebylo v Hradci Králové nic, co by bylo úplně jako nového, nebo že ti aktéři památkové péče v Hradci Králové byli, prosazovatelé té moderní památkové péče v Hradci Králové byli, a vlastně Hradec Králové relativně od počátku svého rozvoje na začátku 20. století na památkovou péči pamatoval. Tak to bude takový trošku delší úvod, a už tam vlastně vznikla souvislost přímá, personální, s klubem Za starou Prahu. Potom budu hovořit o situaci v roce 1910, a sice kdy byly vážné obavy, že náměstí Hradecké přestane existovati, což byl případ záložního výstavby nového sídla záložního úvěrního ústavu. A nakonec budu hovořit o vlastně té snaze spořitelny Královéhradecké, která se teda vlekla od začátku 20. let až vlastně do roku 1940 o výstavbu nového sídla spořitelny Královéhradecké, nového peněžního domu, kde právě byla ta situace, která se týkala toho starého města a vlastně hned několika míst na starém městě v Hradci Králové, které se teda dostaly do hledáčku památkové péče, a to jak té státní památkové péče, tak té aktivistické památkové péče, kde vlastně bylo zároveň jako několik různých zájmů, které se samozřejmě střetávaly, a vlastně to potom v těch 30. letech od roku 1928 vlastně založení toho odboru klubu Za starou Prahu v zásadě bránil vznik klubu Přátel starého Hradce, který ale až tak úplně nebyl zas tak památkově čistý, jak by se mohlo zdát z toho názvu. A nebo jak vlastně i obdobné spolky, jako třeba klub Přátel starého Jindřichova Hradce, který vlastně dbal na památkovou péči a vlastně vůbec jaksi na ty zkrášlovací aktivity v Jindřichově Hradci a byl v těsné spolupráci s klubem Za starou Prahu, tak to ten klub Přátel starého Hradce nebyl. Tak se na to podíváme. Já jsem zároveň jednak bych chtěl zmínit, že vlastně v zásadě žádné dějiny památkové péče v Hradci Králové od 70. let, od roku 1975 neexistují. Nikdo se tím vlastně zatím nezabýval, a myslím si, že by to bylo dost potřeba vlastně právě tyto kauzy a vlastně celé to propojit do nějakého jednotného výkladu. Tohle to je studie, kterou sepsal místní historik Aleš Doubrava, která ale je mnohem obsahuje celou řadu cenných informací, protože Aleš Doubrava měl jak přístup do archivu Městského muzea, kde se vlastně nachází celá řada archivních fondů, které se týkají jak starosty Františka Ulricha, tak vlastně dalších postav. To muzeum v Hradci Králové bylo významně spjato s tím kontaktem s klubem Za starou Prahu. To vám řeknu za chvíli. A zároveň vlastně měl i zjevně projitý archiv klubu Za starou Prahu. A měl samozřejmě i přístup do stavebního archivu. Takže vlastně jak si z několika různých archivních zdrojů vlastně sepsal tady tuhletu přehledovou studii, která, jak říkám, obsahuje celou řadu informací. No a pak samozřejmě mě tady k tomu tématu inspirovala ještě přednáška pana kolegy Veverky o těch venkovských odborech klubu Za starou Prahu, a zároveň vlastně mě
potěšilo, že nejenom já musím čelit tomu, když Hradec Králové se trvale označuju za venkovské město, protože to prostě venkovské město bylo a i se tak samo identifikovalo jako venkovské město. Vlastně Hradec Králové na konci 19. století měl 10 000 obyvatel, což je, že jo, z dnešního pohledu malé venkovské město. Tak vlastně bych chtěl přispět tady tím kamínkem do té mozaiky, proč teda nevznikl v Hradci Králové odbor klubu za Starou Prahu. Vlastně celé to vyprávění začíná zde. Začíná vlastně výstavbou poměrně velkého monumentálního domu u Beránka, což byl v zásadě bychom dneska mohli říct developerský projekt Královéhradeckého biskupství, které vlastně v té době, v roce 1903-1904, ono to nějakou dobu trvalo, protože to nebylo úplně jednoduché, směnilo pozemky právě kolem toho barokního kostela na Nebevzetí Panny Marie, jak vlastně vedle, tak vlastně i za tím kostelem a ty pozemky kolem zkrátka, tak, aby právě mohl postavit tady ten poměrně dlouhý, on sice do náměstí vypadá jako jedna parcela, ale je to vlastně, bylo to hned několik parcel, které byly za sebou, já vám to pak ukážu na ortomapě. Vlastně požádali architekta Rudolfa Němce a stavitele Roberta Schmidta, kteří v té době spolupracovali. Rudolf Němec krátce působil na Královéhradecké škole pro umělecké zámečnictví, která se přestěhovala v 90. letech 19. století do Hradce Králové a stala se vlastně významným útočištěm celé řady designérů, ale i architektů. Působili tam také někteří žáci Jana Kotěry, ku příkladu, a pak samozřejmě i další, jako byl třeba František Losos. Nicméně Rudolf Němec teda v této době působil poměrně krátce v Hradci Králové, ale zanechal tam celou řadu hlavně novobarokních staveb, což samozřejmě byl tedy ten oficiální styl, oficiální jazyk, kterým chtělo zreprezentovat Královéhradecké biskupství. Takže není divu, že teda i tento dům je v novobarokním stylu. Nicméně, co je podstatné, je, že vlastně je opoznání je mnohem vyšší než celá ta jižní fronta Velkého náměstí. Je vlastně třípatrový a ještě vlastně má teda ten velmi bohatě zdobený štít. Což vlastně bylo relevantní až o 5 let později. Ten objekt byl postavený v roce 1904. Nicméně v souvislosti s tou výstavbou a tady těmi směnami těch pozemků, tak vlastně vyvstala, jo, tady máme tady ještě mapu a ještě se k ním potom vrátíme v druhé půlce toho povídání, vám připomenu některá ta místa, ke kterým se dostaneme. Takže teď se vlastně bavíme tady o tomto území, kde teda tady je ten kostel na Nebevzetí Panny Marie. Toto celé je ten dům u Beránka. Tady stávala věž Kropáčka, ke které se dostaneme za chvilku, a pak tam teda na místě bylo postaveno Gočárovo schodiště, což teda mimochodem, když Alois Kubíček psal monografické zpracování díla Josefa Gočára v Hradci Králové v roce 1930, tak i sám, přestože byl blízkým přítelem Josefa Gočára, samozřejmě to jeho působení v Hradci Králové vyzdvihoval a považoval za neopakovatelné, tak si dovolil poznámku, že to zbourání té věže Kropáčka nebylo úplně šťastné. Nicméně stalo se a na jejím místě teda vzniklo to Gočárovo schodiště. Nebyla tam úplně přímá souvislost mezi tím. Nebořila se ta věž proto, aby tam vzniklo to schodiště, nicméně bořila se z jiných důvodů, ke kterým se za chvilku dostaneme, a na tom místě se teda potom postavilo to schodiště. Právě díky té směně těch pozemků s katolickou církví. Mimochodem, katolická církev byla proti, jakožto soused měla možnost se vyjádřit ke stavebnímu řízení a byla proti výstavbě toho schodiště, nicméně nebylo to z důvodu nějakých stylových nebo estetických, bylo to z důvodu toho, že se domnívali, což asi do jisté míry byla pravda, protože to tak je do dneška, že vlastně lidé, kteří tam budou chodit, tak budou přes tu zeď házet odpadky na ty pozemky katolické církve. Potom teda bude řeč o spořitelně Královéhradecké, což byl vlastně takový jako malý nenápadný dům zde vedle domu u Špuláků, který se pak vlastně rozrostl a potom vlastně hledal to místo jinde. Pak bude řeč o Všeobecném penzijním ústavu, respektive záložním úvěrním ústavu, protože to staveniště koupilo potom záložní úvěrní ústav. Nakonec bude řeč tady o těch měšťanských domech na Malém náměstí a bude taky řeč o Staré radnici a jezuitské koleji zde. Nicméně to jsou ty věci, ke kterým se dostaneme až později. Tady máme teda věž Kropáčka. Věž Kropáčka vlastně pozbyla svého účelu, byla to pozdně středověká vodárenská věž.
A vlastně město řešilo, co s ní, protože byla v poměrně havarijním stavu a nebyla už využívána pro ten původní účel. Nicméně právě v tomto momentě, začalo to v roce 1904, pokračovalo to vlastně až do roku 1907, kdy teda bylo definitivně rozhodnuto o jejím zboření, tak se do věci vložil jednak Centrální institut für Denkmalpflege, jeden z těch dopisů, kteří se vyjadřují k tomu, jestli teda je přípustné tu věž zbourat nebo ne, dokonce podepsal Max Dvořák, což je vlastně, jak si svědčí o nějakém jako významu této památkové kauzy. A současně vlastně se do toho vstoupil Klub za starou Prahu, který vznikl v roce 1900, což nemusím připomínat, nicméně pro tu chronologii bylo to poměrně jaksi záhy, tak vlastně Klub za starou Prahu v té korespondenci se dočteme, že Klub za starou Prahu byl upozorněn jedním z královéhradeckých členů, že se připravuje zboření nebo že se diskutuje zboření této věže, což se poměrně obsáhle diskutovalo i v místním tisku. A že by zkrátka Klub za starou Prahu měl přijmout nějaké stanovisko, což se také stalo. Klub za starou Prahu samozřejmě přijal zamítavé stanovisko. V této době vlastně byla poměrně jaksi vyostřená ta diskuze v Hradci Králové. Za zboření se stavěl například pokrokový lékař a městský hygienik Otakar Klumpar, který se pak stal i významnou postavou právě v urbanistickém plánování. V této době, tedy ještě před první světovou válkou, vstupuje do Královéhradeckého, vůbec do Hradce Králové a do Královéhradeckého městského plánování Vladimír Zákrejs, který byl vlastně velmi významnou postavou v městském plánování vůbec. Byl autorem celé řady urbanistických plánů různých měst, mimo jiné se taky angažoval třeba v Pardubicích a dalších městech. A Vladimír Zákrejs spolu s Josefem Šejnou, což byl dopravní inženýr, a s Václavem Rychlem mladším vypracovali nebo se zúčastnili soutěže na nový regulační plán. Ten nový regulační plán je datován rokem 1908, ta soutěž se konala na přelomu roku 1908-1909. Josef Šejna pochopitelně přišel s tím přelomovým dopravním řešením. Václav Rychl mladší byl místní architekt, přestože ještě studoval, tak samozřejmě do toho přinesl nějaký ten lokální pohled. A Vladimír Zákrejs nicméně už tady v tomto momentě měl první příležitost si vyzkoušet to, co považoval a to, co potom se snažil rozvíjet, bohužel ne úplně úspěšně, jako metodické plánování. To metodické plánování vlastně považoval za univerzální metodu, jak vlastně přistupovat k městskému plánování, speciálně po roce 1918, kdy se podílel na zase neúspěšném projektu nového stavebního řádu. Vladimír Zákrejs současně byl také velmi aktivním členem Klubu za starou Prahu. Tohleto je vlastně brožura, kterou vydal Vladimír Zákrejs v roce 1908, nebo napsal a vydal v roce 1908 v souvislosti s výstavou obchodní a živnostenské komory na pražském výstavišti, kam například projektoval několik pavilonů Jan Kotěra. A vlastně tu prezentaci Klubu za starou Prahu na této výstavě a i ten pamflet, ono to má asi 5-6 stran, ta brožura, tak vlastně dal dohromady Vladimír Zákrejs. A ten, jaksi přestože ten text je stručný, nebo to představení toho Klubu za starou Prahu je poměrně stručné, tak vlastně opravdu podává velmi poučený obrázek toho, jak si představoval moderní památkovou péči, protože on se tam vztahuje k Otto Wagnerovi. Což není úplně obvyklé, protože vlastně texty Otto Wagnera sice samozřejmě ve středoevropském prostoru byly známé i prostřednictvím jeho žáků, kteří pak přicházeli zpátky do českých zemí, samozřejmě především Jana Kotěry a jeho dalšího působení v té době na umělecko-průmyslové škole. Nicméně český překlad žádného z textů Otto Wagnera neexistoval. Vlastně první překlad moderné architektury pořídil právě Vladimír Zákrejs až o 2 roky později a vlastně text Velkoměsto vyšel ve stylu také až později. Tak je tam vlastně, používá tam tady tuto citaci právě z moderné architektury. V této době přichází, nebo se o Hradec Králové eminentně začíná zajímat ještě více než předtím, protože samozřejmě Zdeněk Wirth
měl v hledáčku Hradec Králové už předtím, samozřejmě v souvislosti s Janem Kotěrou a Josefem Gočárem, se kterými se velmi dobře znal, ale vlastně Zdeněk Virce v této době začal zajímat i o památkovou péči v Hradci Králové. A našel tam velmi dobrého spojence, nebo velmi jaksi aktivního spojence, kterým byl v té době František Tichý. František Tichý byl v této době, tedy kolem toho roku 1908, knihovníkem městského muzea, nicméně později ve 30. letech se stal, ve 20. letech, na konci 20. let se stal ředitelem muzea a vlastně byl vůbec takovým jako takovou postavou, která byla ústředním nějakým hybatelem nebo aktérem veškerých těch diskuzí o památkové péči, ale samozřejmě i propagaci architektury, protože František Tichý byl vystudovaný architekt. Zdeněk Virt v této době prezentoval, nebo stejně tak jako Jan Kotěra a celá řada dalších, a mimo jiné třeba i Vladimír Zákrys, byl velmi zatvrzelým zastáncem, fanouškem a propagátorem zahradních měst. Což vlastně byl i ten jeho, i téma vlastně jeho přednášky a pak také pamfletu, nebo respektive brožurky, která k tomu vyšla v Městském průmyslovém muzeu v roce 1908. A pak teda ten záznam té přednášky vyšel v jako tištěně v roce 1910. Zdeněk Virt se seznámil při této příležitosti s celou řadou lokálních architektů, jako byl třeba především Václav Reichl starší, Václav Reichl mladší, se kterým potom udržoval kontakt až do své smrti, zemřel trošku dřív než Václav Reichl mladší. Václav Reichl mladší se pak také stal památkovým konzervátorem pro Rychnovský kraj, ještě se k tomu dostaneme. A byl opravdu ve velmi těsném styku se Zdeňkem Virtem. Potom v pozdějším věku společně plánovali osazení sochy jezdeckého sousoší Jana Žižky na tehdejším Žižkově náměstí, k čemuž pak nedošlo, ta socha byla osazena až v 70. letech. Nicméně Zdeněk Virt se vlastně začal zajímat o Hradec Králové a jeho památkové hodnoty a už v roce 1913 vydal spolu s Františkem Tichým tady tuhletu knihu Hradec Králové. Tohleto je teda vydání z roku 1914, ona do 20. let měla asi 5 vydání, tato kniha. Tohle je vydání z roku 1914, tady vidíte vydání z roku 1921, to úplně původní z roku 1913, bohužel nemám, omlouvám se, ale poprvé teda vyšlo v roce 1913. Takže ta spolupráce Zdeňka Virta s Františkem Tichým byla opravdu velmi těsná. Zdeněk Virt zároveň publikoval ve stylu tady tento průlomový článek o malém městě, což byl text, který vlastně celé to jedno číslo se věnovalo malým městům a vlastně jejich jak památkovým hodnotám, ale i možnostem rozvoje. A právě Hradec Králové tam je jedním z hlavních protagonistů s dalšími asi 6 městy právě toho malého města, které zároveň má ty památkové hodnoty, ale samozřejmě zároveň poskytuje ty příležitosti pro uplatnění nové architektury. Vladimír Zákrys, tady se díváme vlastně na ten příklad toho jeho metodického plánování. Tohle to je vlastně plán Velkého Hradce už roku 1909, což byl vlastně jeho takový jako utopický plán, jak vlastně propojit všechny ty okolní vesnice kolem Hradce Králové, později tedy předměstí, a jak je vlastně napojit infrastrukturou dopravní i samozřejmě zásobováním a tak dále na Hradec Králové. Přestože toto nebylo součástí zadání a nikdo se ho o to neprosil, tak vlastně on se snažil ten urbanismus vidět v daleko větších souvislostech. Tohle to je teda ten výsledný urbanistický plán, ale o tom vlastně to dneska úplně není. Nicméně on o tom urbanismu přemýšlel jednak jako o nějakém kodifikovaném procesu, který má jednotlivé kodifikované fáze. Tady vidíte jeho schéma. Vidíte, že vlastně stále přemýšlel o městě jako o nějakém radiálním zahradním městě, nebo respektive principu Ebenezera Howarda z těch zahradních měst a nějakých jako jednotlivých funkčních zón, tedy funkce práce, funkce odpočinku a funkce bydlení. A vidíte, že vlastně uvažoval o jednotlivých, tady máte schéma právě schémata těch jednotlivých aspektů městského plánování nebo městského a krajinného plánování a vlastně jakési vrstvy, které ale měly jít postupně, neměly se vlastně jakoby, nemůžete začít od detailů k celku, ale vlastně mělo to být deduktivní metodou. Tohle to mělo být tedy, tohle to je princip toho jeho metodického územního plánování, kdy teda on šel od
celku k detailu, nebo od celku, nebo od, řekněme, globálu k lokálu. Takže vidíte, že nejdřív má vzniknout světový, mezinárodní a evropský plán, pak národní plán, krajinný plán, zájmový obvod, základní plán, upravovací, podrobný plán, upravovací až po jednotlivou stavbu a její vztahy. Nicméně, co je pro nás podstatnější je, a co právě souvisí i s tímto schématem, tak je toto, vlastně souběžně s tím se měli nejdřív plánovat železniční trati, pak silniční sítě, nezastavitelné plochy, vodotoky, ochrana památek, soustavná kanalizace, užitková a pitná voda, veřejné budovy a rozdělení města na oblasti. A takhle to mělo jít zase postupně. Ochrana památek, vidíte, že se nachází uprostřed, v zásadě ještě než naplánujete kanalizace, tak by měla proběhnout ta památková fáze. Vladimír Zákrejs byl nejenom teoretik, ale byl také velmi, velmi důkladný a důsledný. On opravdu tady tu soutěž na regulaci Hradce Králové vnímal jako příležitost toto uplatnit v praxi. Takže pořídil dva soupisy, pořídil dokonce tři soupisy památek, přestože zase se ho o to vůbec nikdo neprosil a nikdo vlastně to po něm nechtěl. Tak pořídil vlastně takovéto soupisy památek. Tady ten první soupis z roku 1908 je vlastně je dělen na památky historické a památky přírodní. Především vidíte, že teda, já to tady nemám celý, on je asi třístránkový, ale vidíte, že teda samozřejmě jsou to ty nejvýznamnější památky, jako katedrála svatého Ducha na prvním místě a tedy včetně vlastně Kašny, bývalé radnice a tak dále, tak to postupuje dál. Památky umělecké, které se samozřejmě týkají, on vlastně vnímal, že je potřeba chránit některé ty nejvýznamnější památky jako celky. Potom je možné chránit jenom některé části památek, jako byly třeba různé kamenické prvky, portály a podobně. A potom to byly památky přírodní, které vlastně vnímal jako stejně důležité a stejně významné jako památky kulturní. Vidíte, že vlastně to bylo jako poměrně velké množství různých alejí a tak dále. Hnedka v roce 1909 ještě v souvislosti s tou regulační soutěží vznikl druhý soupis památek, který je strojopisný a je taky mnohem delší. A co je poměrně zajímavé, je, že se tam nacházejí i nějaké vyloženě současné památky. Například právě Gočárovo schodiště, které bylo těsně předtím dokončeno. Takže vlastně si vnímal to, že současné stavby, které dosahují samozřejmě nějakých nebývalých architektonických kvalit, tak si zaslouží být kulturními památkami vlastně už od svého vzniku. Takhle to vypadalo, opravdu jako velmi, velmi podrobné, velmi systematické a velmi, velmi jaksi návodné. A pak ještě v roce 1927, protože Vladimír Zákrejs se tím hradeckým urbanismem zabýval v podstatě až do momentu, kdy se rozhodl odejít z oboru urbanismu a architektury, ale to je zase jiný příběh, v roce 1931, tak vznikl třetí soupis památek. A to bylo v době, kdy Vladimír Zákrejs skutečně realizoval, pracoval na tom projektu Velkého Hradce, tedy připojení sedmi obcí okolních k Hradci Králové a vytvoření jedné velké aglomerace, pochopitelně po vzoru Velké Prahy nebo Velkého Brna, případně Velké Ostravy. No a v souvislosti s tím samozřejmě vznikl další soupis památek, který, jak vidíte, je ještě podrobnější a vlastně už tady vyjmenovává všechny ty jednotlivé domy, historické domy na Velkém náměstí. Postava Vladimíra Zákrejse se domnívám, že je tady naprosto zásadní, protože vlastně se málo hovoří o tom, že Vladimír Zákrejs se do Hradce Králové přestěhoval na začátku 20. let a žil v něm až do své smrti. A vlastně právě tady tyhle ty urbanistické snahy, samozřejmě i ty památkové snahy, osvětové snahy a tak dále, tak vlastně byly pro ně naprosto zásadní a byl právě tím jedním ze prostředníků mezi Hradcem Králové, samozřejmě tím hradeckým establishmentem a klubem za Starou Prahu. Náměstí Hradecké přestane existovati. V roce 1909 byl zakoupen Všeobecným penzijním ústavem tato parcela, respektive parcela tzv. Kavézových domů, což byly vlastně dva nebo tři parcely, které okupovaly tady tyto historické domy. A Všeobecný penzijní ústav vypsal architektonickou soutěž. Té architektonické soutěže se například zúčastnil architekt Oldřich Liska s Vladimírem Fultnerem, nicméně vyhrál tady tento megalomanský projekt Viktorína Šulce, což byl poměrně konzervativní architekt, nicméně konzervativní, co se týkalo především formy, ale už teda ne
toho megalomanského programu, který v té budově byl, který v té budově měl být obsažen, včetně vlastně třeba toho, že vlastně tady používá ty pojmy první a druhý mezanin, čím samozřejmě snížil jaksi opticky tu patrování té budovy, takže ta budova oficiálně vlastně měla jenom 3 patra. Vlastně využil tady také té mance, toho triku s mansardou, že vlastně mansarda, ta vysoká dvoupatrová mansarda je vlastně dalším patrem. Což vlastně zase vidíme, že takové to jako optické snižování budov na vizualizacích, které známe třeba vlastně z Florentína, nebo z případu výstavby Florentína, kde vlastně na těch prezentovaných vizualizacích ten dům byl opticky snížen o patra vůči okolním budovám, než pak nakonec byl, tak vlastně to také není úplně nic nového. Nicméně i přesto, a zároveň ještě taky vlastně bych chtěl upozornit na tu vizuální lež, protože ten dům, přesto, když se podíváme třeba na ten, proto jsem to sem dal, když se podíváme na ten návrh Oldřicha Lisky, tak ten je vlastně zakreslen, celý ten návrh je zakreslen vlastně z uliční perspektivy, tak jak ho vidí divák, nebo tak jak ho vidí kolemjdoucí, zatímco vlastně ten návrh Viktorína Schulze je z perspektivy asi prvního až druhého patra protějších domů, kde vlastně z této perspektivy ten dům nemohl nikdy nikdo vidět, protože tam se nachází kostel. Což vlastně jako zase ten dojem trošičku snižuje. Samozřejmě nicméně potom došlo k tomu, že Všeobecný penzijní ústav na ten projekt neměl peníze, prodal tu parcelu záložnímu úvěrnímu ústavu, která vlastně požádala několik architektů, jak teda Oldřicha Lisku, tak zvlášť Vladimíra Futnera, tak Josefa Novotného, který vlastně měl za úkol přepracovat ten Schulzův původní návrh. A ještě vlastně se do té Osvalda Polívku, a ještě vlastně se dodatečně do té soutěže přihlásil Jan Kotěra, který se vlastně o tom dozvěděl, o tomto záměru, a požádal starostu Františka Ulricha, který byl současně členem představenstva záložního úvěrního ústavu, jestli by se nemohl té soutěže zúčastnit. Ten návrh Jana Kotěry, který máme zde, byl velmi uměřený a snažil se vlastně velmi podrobně a velmi důsledně respektovat tu historickou zástavbu. To není jenom nějaký dojem, který bychom vyčetli z toho Kotěrova projektu, ale je to vlastně vystupovatelné i z toho Kotěrova tvůrčího procesu, protože on poslal některého ze svých zaměstnanců nebo studentů dokonce do Hradce Králové, aby zakreslil celou frontu jak toho severního, tak toho jižního průčelí, nebo té fronty Velkého náměstí, tak aby vlastně on měl opravdu jako jasnou představu o těch prostorových vztazích celé té severní, hlavně teda samozřejmě té severní fronty, kde se teda tady naproti ten nachází ta parcela. Takže skutečně Kotěrovi velmi důsledně o to šlo. Vidíme, že přestože samozřejmě ten program měl být zase velkolepý, on se v zásadě příliš nezměnil oproti tomu Všeobecnému penzijnímu ústavu v případě záložního úvěrního ústavu, ale vlastně Kotěra jednak ustoupil s tím štítem z té uliční fronty. Vidíte, že vlastně tady pokračuje v tom podloubí, které vlastně bylo na to navazovalo. Celá ta stavba vlastně trošku ustupuje do pozadí a vlastně používá tady ten rovno ramený štít, který vlastně zase tu stavbu měl nějakým způsobem jako snižovat a vlastně měl ustupovat tu hmotu z toho náměstí vlastně do toho vnitrobloku. Nicméně zvítězil návrh Osvalda Polívky, který máme zde, a vlastně v této době byl znovu vytažen ten protější dům u Beránka. Proti celému tomu projektu se ozval jak Jan Kotěra, který byl nesnad ani úplně zhrzený, tak samozřejmě, že mu bylo líto, že asi nezvítězil v té soutěži, nebo že neuspěl v té soutěži, ale on byl vlastně samozřejmě hlavně zděšený tou výškou a tou hmotou té stavby do toho náměstí, což je přesný opak toho, o co se snažil on. A zároveň se v té době dozvěděl viděl ten finální projekt, který jenom naproti, no to je opravdu takhle těsně vedle sebe, vyprojektoval Vladimír Fultner pro Vladimíra Špalka, to byl obchodní a činžovní dům. A napsal takový zdvořilý dopis Františku Ulrichovi, jestli by
že to není úplně vhodné, že to nepovažuje za úplně vhodné, protože vlastně jaksi výstavbou dalších a dalších výškových staveb v Hradci Králové, teda na tom Starém městě a speciálně na tom Velkém náměstí vlastně se ničí to panoráma, ten historický ráz toho Starého města. Netýkalo se to samozřejmě jenom té výšky, ale samozřejmě i těch velkých hmot jako celků. No a právě v tomto momentě byl vytažen jako argument ten dům u Beránka, který vlastně je i s tím štítem zhruba stejně vysoký, nebo je vlastně, jak jsem říkal, byl nejvyšší stavbou té jižní fronty a nachází se naproti těmto dvěma parcelám. A vlastně ten probořil tu hranici a vlastně tím, že už tam stál, tak vlastně tím potom prošly i tyto dva. V tomto momentě se do toho vložil i Klub za starou Prahu. Klub za starou Prahu, který pravděpodobně, možná ano, možná ne, nějakým způsobem zburcoval sám Jan Kotěra, ale samozřejmě těch aktérů tam mohlo být víc, tak vlastně začal protestovat rovněž. Hlavním jaksi organizátorem těch protestů proti výstavbě těchto dvou budov byl Jan Ješek Hofman, který byl vlastně také autorem celé řady různých památkářských jak článků, tak potom tady tohoto spisku. A Jan Ješek Hofman byl velmi militantní v tomto, ten je právě autorem toho výroku náměstí Hradecké přestane existovati, pokud tedy budou tyto dvě budovy postaveny. A on vlastně zprostředkovával potom ten kontakt mezi klubem za starou Prahu a tím hradeckým establishmentem. Je poměrně zajímavé, že František Ulrich, starosta a člen představenstva záložního úvěrního ústavu, se postavil na stranu, ostatně tady to máme, tady máme článek, který se psal Ješek Hofman, kde tady vlastně vidíte zákres do dobové fotografie, tady vidíte jak zákres toho Špalkova domu, tak teda potom toho Polívkova nebo respektive Šulcova návrhu. A vlastně jednak teda to bylo publikováno v tom nově založeném věstníku Klubu za starou Prahu a jednak vlastně začal organizovat ty protesty. František Ulrich se připojil na stranu Jana Kotěry a Klubu za starou Prahu a chtěl vlastně zabránit výstavbě, nebo je samozřejmě otázka, do jaké míry se o to opravdu aktivně snažil a do jaké míry to byla politika, aby vyhověl svému oblíbenému architektovi a Klubu za starou Prahu, kde samozřejmě byli další architekti, se kterými se přátelil a se kterými byl ve styku a které samozřejmě, kteří se pak uplatnili v Hradci Králové, třeba v čele s Pavlem Janákem, tak nicméně on tady, toto byl, s oblibou říkám, že to byl limit moci Františka Ulricha, přestože byl starosta, přestože byl člen okresního výboru, tak vlastně v tom prezidiu záložního úvěrního ústavu byl jenom řadový člen a vlastně nedokázal přesvědčit své kolegy, aby od toho projektu upustili. Tady máme dopisy, dochovalo se k tomu poměrně hodně dopisů, ve kterých právě Klub za starou Prahu protestuje, píše protesty a směřuje je starostovi Františku Ulrichovi a postupně přesvědčili právě Františka Ulricha i teda s tou pomocí Jana Kotěry k té změně názoru. Pod těmi dopisy jsou podepsaní především samozřejmě předseda Klubu za starou Prahu Luboš Jeřábek, dále archeolog Karel Gut, Pavel Janák a Vilém Dvořák. Nicméně, jak říkám, přes představenstvo záložního úvěrního ústavu se přesvědčit nepodařilo, chtěli prosadili projekt Osvalda Polívky, který tam teda byl nakonec i postaven. Vlastně problematičtější to bylo v případě toho soukromníka Špalka, který prostě chtěl, Marcel Pencák našel hezkou citaci, vlastně chtěl obchodní dům po vzoru americkém, tedy po vzoru mrakodrapů. Tam to byl přímo záměr. V této době, ještě před první světovou válkou, se Klub za starou Prahu zajímal o Hradec velmi eminentně, protože právě prostřednictvím Františka Tichého a Zdeňka Wirta byl záměr založit odbor Klubu za starou Prahu a v této době bylo založení odboru Klubu za starou Prahu v Hradci Králové asi nejblíž realizaci. Takže je vlastně celkem pochopitelné, že vlastně Klub za starou Prahu se i na stránkách věstníku o Hradec Králové zajímal a zajímal se i o vlastně takové jako ne úplně
očividné památkové kauzy, jako byly třeba pevnostní památky. Což je poměrně zajímavé, že tomu věnovali poměrně rozsáhlý článek ve Věstníku a to je vlastně palčivý problém, vlastně aspoň teda u těch památek, které zbyly, to je vlastně problém památkové péče v Hradci Králové do dneška. No a potom to bylo vlastně kácení městské zeleně, nebo vůbec údržba městské zeleně, protože Hradec Králové je označován za město v zeleni, tehdy byl vlastně vyzdvihován to, že vlastně v Hradci Králové se nachází ten systém veřejných parků, který je vlastně rozeset, jakožto jakýsi kruh, prstenec kolem starého města. A samozřejmě nejvýznamnější a taky nejstarší byl tady ten důstojnický park, který byl v roce 1897 upraven Františkem Thomayerem, později Josefem Kumpánem, takže opravdu těmi nejvýznamnějšími zahradními architekty. A Klub za starou Prahu se zabýval právě kácením té historické zeleně v tomto parku. Nicméně potom přišla první světová válka a zájem Klubu za starou Prahu o Hradec Králové utichl a utichl na poměrně dlouho. Na stránkách Věstníku Klubu za starou Prahu po celá 20. léta se o Hradci Králové téměř nic nedočteme. Zároveň neexistovaly ani žádné, nebo aspoň mně známé, doložená korespondence, která by se nějakým způsobem vracela k té myšlence založení odboru Klubu za starou Prahu. Nicméně v Hradci Králové zájem o památkovou péči neutichl. František Tichý se mezi tím stal ředitelem městského muzea a založil umělecký odbor při Palackého čítárně, což byla veřejná, taková opravdu jaksi kulturní centrum, bychom dneska řekli spíš, instituce, při které právě pěstovali zájem o památky, rozvoj památkové péče, zájem o vlastně ty probíhající rekonstrukce historických památek, kterých se právě hlavně v druhé polovině 20. let v Hradci Králové podnikla celá řada. Další kapitola se vlastně věnuje té spořitelně Králové Hradecké. Ta spořitelna Králové Hradecká byl vlastně podnik. Byla to spořitelna, ve které postupem byla sice založena už v roce 1863, byla založena především pro jaksi kapitál drobných rolníků, hlavně pro rolnický kapitál z okolních okresů. A nicméně postupem času získal hlavní procento vlastnictví, hlavní procento akcí získalo město. A město v souvislosti s výstavbou Hradce Králové vlastně se rozhodlo, že spořitelna Králové Hradecká by se mohla stát jakýmsi investorem nebo jakousi městskou pokladničkou, kde se samozřejmě bude zhodnocovat kapitál, na různé velké, významné, veřejně prospěšné stavební akce. To se týkalo jak jednotlivých veřejných budov, tak se to týkalo pak třeba i výstavby nebo řekněme nějakých jako asanací a regulací těch nových čtvrtí, které měly být připojeny k Hradci Králové v průběhu 20. let a měl tak vzniknout ten velký Hradec Králové. Ten nicméně celá 20. a 30. léta nevznikl a vznikl až v roce 1942 pod nacistickým vedením města. Ta spořitelna Králové Hradecká vlastně byla velmi profitabilní a to jak pro soukromé vklady, tak i teda samozřejmě jakožto teda ta pokladnička městská a v průběhu 20. let se skutečně podařilo realizovat celou řadu stavebních akcí. Mimo jiné to třeba byly taky jubilejní městské lázně s tím prvním slavným vlnobytím v Československu, které vyrobil Kolben Daněk. Tak to platila spořitelna Králové Hradecká. Trošku se na tom finančně vyčerpala, protože potom do té výstavby zasáhla hospodářská krize. Půjčila také velmi výhodnou půjčku na výstavbu Sokolovny. Vlastně těch akcí byla celá řada. Potom v průběhu 20. let vypsala dokonce dvě regulační soutěže na regulaci Věkoš, což je severní předměstí, nebo v té době obec, která vlastně se měla stát jakousi výkladní a vzorovým předměstím, které vlastně se připojí k tomu Hradci Králové a vlastně ta regulace toho předměstí bude právě vzorem i pro ta další předměstí. Nicméně ani k tomu nedošlo, ale tu soutěž platila a organizovala to samozřejmě městská kancelář, ale jak si ten kapitál poskytovala a pak se tím chlubila Královéhradecká spořitelna. Takhle vypadá, to je ta neúplně nápadná budova na velkém náměstí a vlastně ta městská spořitelna obývala dvě patra. Kromě toho pak v zadním traktu se nacházely i bytové jednotky, které pak později byly hygienicky nevyhovující. Takhle vlastně vypadala ta původní spořitelní hala.
A tady vlastně znova ta mapa. Teď se teda budeme bavit o původní sídlo na náměstí je zde. Vedle se nachází jezuitská kolej. Tady stará radnice. Proč jsou tyto dvě lokality významné, k tomu se hned dostaneme. Tady toto je lokalita v Kopečku. A toto, tady ten prázdný prostor, je lokalita na Eliščině nábřeží. Já vám teď stručně povím, jak vlastně trošku chaoticky a trošku freneticky spořitelna Královéhradecká v průběhu hlavně 30. let plánovala tu svou expanzi, výstavbu nového sídla. A úplně na konci se vrátíme právě k té památkové kauze a klubu Přátel Starého Hradce. Ty vize o nové sídlo, o rozšíření toho stávajícího sídla byly vlastně jaksi rozvíjeny velmi aktivně už od roku 1918. Jako první nejdřív vlastně vznikly drobné úpravy v interiéru od místního stavitele Roberta Schmidta, kde vlastně vznikla rozšíření té dvorany spořitelní a nějaké úpravy v kancelářích a tak dále. V roce 1922 architekt Oldřich Liska pořídil vlastně tady tento velmi jako pozoruhodný, skoro bychom mohli říct art dekový nebo historicky konformní, chceme-li, novou fasádu, která samozřejmě měla zvýraznit tu budovu v té uliční frontě tak, aby jaksi to odpovídalo významu té instituce a aby samozřejmě se vyrovnala vedle biskupské rezidenci tomu historickému domu u Špuláků a pak té jezuitské koleji, která se nacházela vedle. Nicméně k tomu nedošlo, k tomu došlo jenom k těm vnitřním úpravám v této době. V roce 1927 byla vypsána obsáhle propagovaná a obsáhle obeslaná soutěž na úpravu v zásadě zboření a výstavbu nové budovy na náměstí. V té soutěži zvítězil František Albert Libra vlastně s tímto puristickým projektem. Nicméně těch návrhů bylo velmi mnoho, součástí vlastně, nebo byli přizváni i architekti SIA, byly vlastně přizvány další profesní organizace, bylo to široce prezentováno v odborném tisku, což nebyl případ té pozdější soutěže. V této době se vlastně o budovu novostavbu spořitelny Královéhradecké začínají zajímat tedy znovu Oldřich Liska a Jan Reichl. Jan Reichl byl autorem v té době dokončené Národní banky Československé, pro kterou navrhl i alternativní návrh Oldřich Liska. Nicméně Národní banka Československá si vybrala návrh Jana Reichla. Jan Reichl se stal vlastně jedním z, nechci říct úplně protežovaných, ale rozhodně upřednostňovaných a velmi často konzultovaných architektů spořitelny Královéhradecké, co se týkalo nejenom této akce, ale týkalo se to vlastně i těch dalších budoucích plánů. Jan Reichl vlastně byl na začátku 30. let požádán, aby jednak dostavěl činžovní dům, který vám za chviličku ukážu, který byl určen primárně pro úředníky té spořitelny, a jednak aby vlastně vystavěl novou dvoranu, provizorní dvoranu. Ta dvorana měla být provizorní právě vzhledem k těm budoucím plánům na výstavbu nového sídla ve dvoře té historické budovy, což se tedy také stalo. Vlastně vznikla tento krásný funkcionalistický prostor. Nicméně, protože byl provizorní, tak vlastně poměrně záhy, asi o dva roky později, už se množily stížnosti, že do té budovy zatéká a že dokonce jako prší úředníkům na stoly a podobně a že tam jaksi pracují s penězi a s lejstry a tak dále. Nicméně, jednak teda stavitelem byl Robert Schmidt, a jednak, takže ty stížnosti šly za ním, a jednak opravdu to měla být provizorní budova, která byla stavěna na dva roky. Ten plán byl, že do dvou let se vlastně postaví ta nová budova. Kromě toho ještě tam vlastně pak vznikl tady tenhle ten krásný zahradní prostor s pergolou, také podle návrhu Jana Reichla. Toto je ten nový činžovní dům, který postavil právě Jan Reichl, a tohle to je vlastně úprava fasády vlastně toho zadního traktu té spořitelny. Toto je ten činžovní dům, nicméně to jenom tady dokresluju pro úplnost té stavební akce. Nicméně už v této době, kdy teda byla dokončena ta provizorní vestavba, tak byli osloveni tři architekti, a sice Josef Gočár, Jan Reichl a opět Oldřich Liska, o návrh nové budovy spořitelny Královéhradecké v lokalitě v Kopečku.
Byla to vlastně parcela, která byla u vstupu na to návrší Starého Města. Nicméně v té době se naproti stavila agrární záložna podle plánu architekta Františka Duse. A vlastně právě představitelé agrární záložny se snažili tomu projektu zabránit, protože nechtěli jaksi konkurenční peněžní dům přímo naproti, který zároveň by byl jaksi významnou architektonickou památkou. Ne, že by úplně se jim to podařilo, ale vlastně spořitelna Královéhradecká, tady jsou ještě návrhy Oldřicha Lisky, ale spořitelna Královéhradecká vlastně přišla ještě s megalomančtějším řešením. A to byla právě lokalita, jo, tady máme tu agrární záložnu, takže vidíte, že opravdu jak si ta konkurence těch dvou peněžních domů by asi nebyla úplně dobrá. V této době vlastně byly dokončovány dva projekty na Eliščině nábřeží, které vlastně pokračovalo severně od Kotěrovy budovy muzea. Jen tohle je původní projekt Milana Babušky na Sokolovnu, já mám ten akvarel moc rád. Nicméně ona pak byla postavena v daleko menším měřítku a daleko méně opulentní. A pak to byly právě budova lázní od Oldřicha Lisky s tím zmiňovaným vlnobytím. No a součástí vlastně tady téhleté výstavby, mimo jiné vlastně tady vedle té Sokolovny, tak se vlastně postavila ještě okresní hospodářská komora a pardon, okresní hospodářská záložna a ta Národní banka Československá. Takže tam vlastně ve velmi těsném sledu vznikly čtyři moderní budovy a součástí toho se měla stát právě i městská spořitelna. V této době toto území řešil Josef Gočár, který teda jako udělal velké mrzení Milanu Babuškovi i Oldřichu Liskovi. Oba dva si na to stěžovali, že teda architekt Gočár, že s ním je poměrně těžké výjití, že jaksi trvá na dodržování těch uličních čar, těch výškových hladin a podobně, a že prostě přesto nejde vlak. Nicméně Josef Gočár byl zodpovědný teda za řešení tohoto území, no a součástí toho měla vlastně být ta nová galerie. Jak to souvisí s městskou spořitelnou? Protože právě v momentě, kdy tu městskou galerii měla taky platit ta městská spořitelna, respektive ta spořitelna Královéhradecká. Nicméně na to nebyly pak peníze, přišla hospodářská krize a tedy. Takže vlastně z té představy dvou velkých stavebních akcí, městské galerie a té spořitelny Královéhradecké, vlastně pak vymysleli, a zároveň tedy taky toho, že ta lokalita v Kopečku nebyla úplně ideální, tak vymysleli to, že by se mohla ty projekty sloučit. Že by mohla vzniknout městská galerie se spořitelnou. Že prostě v půlce bude galerie a v půlce bude spořitelna. Byl osloven dokonce Josef Gočár, který souhlasil s tím, že ten projekt vytvoří, že vlastně ten svůj původní projekt galerie jaksi doplní o to sídlo spořitelny, nicméně žádný z projektů se nám nedochoval. Josef Gočár pravděpodobně buď ztratil zájem, anebo on měl taky poměrně velké finanční nároky, které městská spořitelna potom nemohla saturovat. Tady máme teda ještě tu jeho galerii. Nicméně následně teda přišel znovu do jaksi zájmu městské spořitelny Jan Reichl, který právě vynavrhl tady tento projekt té galerie, která už byla spojená s tím sídlem té spořitelny. Jan Reichl se potom stal na další dva roky téměř jako výhradním stavebním konzultantem městské spořitelny. Nicméně v roce 1937 se městská spořitelna rozhodla vypsat vyzvanou soutěž, která už nebyla propagována v odborném tisku, do které nebyly přizváni zástupci oborových organizací, na což si také stěžovali a opakovaně o to žádali, jak architekti SIA, tak další, kteří vlastně ten přístup byl zamítnut. Takže něco se změnilo mezi tím koncem 20. let a 30. let. Stavebním konzultantem městské spořitelny se stal Josef Fňouk. Bylo to pravděpodobně proto, že Jan Reichl se chtěl té soutěže zúčastnit. Tudíž samozřejmě nebylo úplně vhodné, aby byl současně konzultantem této soutěže. Josef Fňouk vlastně vytvořil tady tento jakýsi ideový návrh, který hlavně měl určovat zase ty výškové hladiny, hmotové rozložení hmot, uliční čáry a podobně a vůbec jaksi ten program. A na základě toho byla vypsána soutěž. Nám se ty projekty nedochovaly, jediné, co máme, tak je tady ten zápis, kde jsou vlastně jakési půdorysy těch jednotlivých projektů. A byly vyzváni Jan Reichl, Oldřich Liska, Karel Mahrla, Jindřich Freiwald, Jaroslav Bém a Vladimír Hofmann.
V té soutěži vyhrál, pardon, v té soutěži vyhrál Vladimír Hofmann. Nicméně, protože to bylo v roce 1938, tak vlastně z té soutěže se nakonec nic nerealizovalo a také to bylo proto, že na sklonku září roku 1938 vyvrcholil spor mezi Jindřichem Freiwaldem a Vladimírem Hofmannem, kdy Jindřich Freiwald napadal legitimnost té soutěže, zase podrobnosti sem teď úplně nepatří. Dokonce to mělo skončit před soudem, nicméně potom přišel 1. říjen zabrání sudet a vlastně všichni měli trošku jiné starosti. V roce 1940 se k tomu projektu nové budovy Královéhradecké spořitelny ještě vrátil Jan Reichl a vrátil se vlastně na tu parcelu v Kopečku. A teď, jak to vlastně, jo, tady máme teda ještě jeho návrh z toho roku 1940, který je vlastně zase jaksi v duchu funkcionalismu, přestože byl vlastně měl být obložený kamennými ušlechtilými deskami, ale jsou tam ta pásová okna, systém teras a tak dále, ta budova byla velmi elegantní. Nicméně, jak to souvisí celé tady toto s tou památkovou péčí? A proč vám to celé takhle jako podrobně vykládám? Jak se to postupně přesouvalo, ty parcely, jak se změnily ty plány, jak se měnily ty záměry a jak se měnily i ty programy? Tak vlastně mezi tím, začal být rekonstruován ten jezuitský seminář, což vlastně byla jaksi poměrně významná památková akce, do které byl zapojen Václav Reichl mladší, který se mezi tím stal památkovým konzervátorem a velmi úzce spolupracoval se Zdeňkem Wirtem. Mimo jiné, Jan Reichl byl taky památkovým architektem. On se například zabýval památkovou obnovou Bělidla na Babičině údolí a dalšími památkovými akcemi. Nicméně, v této době vlastně architekt Václav Reichl mladší vlastně pracoval na té památkové obnově, která samozřejmě byla i v hledáčku památkového úřadu. Tak to je potřeba říct jako dopředu. Nicméně v momentě, kdy se začalo uvažovat nejdřív o té lokalitě v Kopečku a pak teda ještě té vzdálenější lokalitě na Lištině nábřeží, tak se začal bouřit Klub přátel Starého Hradce. Klub přátel Starého Hradce vznikl v roce 1928, nicméně nemáme zatím, nebo zase nenarazil jsem na žádné zprávy o jeho činnosti až do roku 1934. Nicméně v tom roce 1934 až do roku 1938 byl možná až příliš aktivní. Byl to spolek, jehož hlavními mluvčími byli Čeněk Falta, jehož osobnost a vůbec jaksi profese a další činnosti mi trochu záhadou. A Otto Frenkl. Otto Frenkl byl významným i představitelem židovské obce v Hradci Králové, byl nájemcem, tohle to je, to asi možná nepoznáváte, kdybych vám promítl tu současnou fotografii nebo tu současnou podobu, tak to určitě hned poznáte, to je původní budova Grand Hotelu z roku 1896. Od architekta Viktora Weinhengsta. A Otto Frenkl byl právě nájemcem, protože ten objekt patřil okresnímu úřadu a pronajímal ho. A ten Otto Frenkl byl původním nájemcem toho Grand Hotelu do té doby, než si ho pronajal ten už lépe známý Jaroslav Urban, který tam potom přizval Jana Kotěru a ten další příběh je poměrně známý. Takže Otto Frenkl byl hotelier, velkohotelier, to byl největší hotel v Hradci Králové, nejluxusnější hotel v Hradci Králové. Nicméně ještě taky, vzhledem tomu, že byl současně i tím hlavním představitelem, jedním z hlavních představitelů židovské obce v Hradci Králové, která vůbec jako celkově neměla moc přívětivou pozici, nebo jaksi okolí nebylo příliš přívětivé vůči té židovské komunitě v Hradci Králové, která nebyla zdaleka tak velká a tak výrazná jako v jiných východočeských městech. Tak právě Otto Frenkl čelil také, a to je jeden vlastně z mála dokladů, které máme o nějakých vyloženě antisemitských útocích na nějaký biznis nebo na nějakého představitele židovské církve, tak to byl právě Otto Frenkl. Nicméně tady v tom našem příběhu bude trošku za záporáka. Otto Frenkl a Čeněk Falta totiž začali psát a vyvíjet jaksi velkou aktivitu jak směrem k představitelům města, tak směrem k památkovému úřadu a směrem vlastně vůbec kam to šlo, právě k tomu, aby se spořitelna Královéhradecká nestěhovala z toho Starého města. V roce 1934, začalo to v dubnu roku 1934, já tady mám nějaké zajímavé citace, tak napsali dopis. A oni si prostě vzali do hlavy z nějakého důvodu, že když se odstěhuje tato konkrétní instituce ze Starého města, takže Staré město umře.
Samozřejmě Čeněk Falta a Otto Frenkl, já si potřeba taky říct, že byli současně představiteli organizace, která si říkala Právovárenské měšťanstvo, kteří vlastně, to byli jaksi starousedlíci, kteří samozřejmě navazovali na tu historickou tradici toho vaření piva a samozřejmě těch privilegií, které souvisely s vařením piva v Hradci Králové. A samozřejmě byli vlastníky také celé řady objektů a obchodů na Starém Městě. Takže pochopitelně měli strach jednak jaksi o přežití těch obchodů, což samozřejmě otevřeně přiznávali, a jednak samozřejmě měli i obavu o poklesnutí ceny nemovitostí, které vlastnili. Právovárenské měšťanstvo a klub přátel Starého Hradce psali ty dopisy současně, aby to vypadalo, že se jedná o dvě entity. Nicméně byli to ti samí lidé. Jako jiná města, i historický Hradec je třeba zachrániti před naprostým úpadkem a zkázou. Nové moderní části města mají dány ku svému vývinu a prosperitě všechny možnosti, kdežto Staré Město může se novým potřebám přizpůsobovat jen poznenáhlu. Vylidňování Starého Města je přímo hrozivé. Dovolujeme si žádati, aby ředitelství a výbor spořitelny zajistil si starou budovu krajského soudu, což byla bývalá radnice. Pro novostavbu a s konečnou platností a jejím umístěním na jmenovaném místě. Takže ta první představa právovárenského měšťanstva a klubu přátel Starého Hradce byla, že spořitelna se nastěhuje, ale zároveň taky významným způsobem upraví a dostaví tu historickou radnici. Dokonce oni podnikli to, že předdomluvili s majiteli dokonce asi 6 okolních domů, že se vystěhují a ty domy budou moct být zdemolovány právě jaksi s plánem té přístavby. S tím samozřejmě spořitelna nesouhlasila. Samozřejmě to souviselo i s tím, že oni chtěli novou moderní budovu, nové moderní sídlo, chtěli se prezentovat jako moderní instituce. Oni potom začali atakovat také představitele města. Josef Ihlavec, který byl stavitel a zároveň byl předseda představenstva spořitelny Královéhradecké dlouhá léta, přestože už byl v té době v poměrně požehnaném věku, tak on byl vlastně spolupracovníkem těch moderních architektů, Jana Kotěry, Bohumila Weiganta a dalších. Byl vlastně příznivcem toho moderního rozvoje těch nových okolních moderních čtvrtí. Takže on, a jak už byl v tom vyšším věku, tak se s tím úplně nemazal, takže je jako velmi, velmi lakonicky odbýval. Nicméně oni se úplně odbývat nenechávali, a začali vymýšlet dál. Začali vymýšlet, že vlastně by bylo dobré, když se postupně obnovuje ta jezuitská kolej, že by se vlastně ta jezuitská kolej mohla buď to adaptovat, anebo část i zbourat, právě proto, aby mohla expandovat ta sousední stávající sídlo spořitelny Královéhradecké. To se taky úplně nepodařilo, protože představitelé města, jak byli v tom těsném vztahu se Zdeňkem Wirtem a těmi předchozími dalšími aktéry, o kterých jsme hovořili, tak vlastně jak si pozvali potom právě delegaci z památkového úřadu a dokonce z ministerstva kultu a vzdělání, aby provedli jaksi nějakou inspekci té jezuitské koleje, a což samozřejmě provedli. Tu inspekci provedl architekt Ladislav Machoň, který byl také blízkým spolupracovníkem Zdeňka Wirta a památkovým architektem. A samozřejmě výsledek byl, že tento záměr je zcela nepřijatelný. Právovárenské měšťanstvo a klub přátel Starého Hradce se nicméně nevzdával a žádali dál, aby vlastně ta spořitelna Královéhradecká zůstala na tom místě, kde je. Nicméně ty snahy o to, aby se, protože jaksi ty plány spořitelny Královéhradecké taky trvaly nějakou dobu a posouvaly se, tak vlastně současně s tím probíhaly ty snahy tomu zabránit. Až v roce 1938 vlastně chtěli vyvrátit tady toto šetření památkového úřadu a ta několik zamítavých stanovisek, jedno z nich podepsáno i přímo Zdeňkem Wirtem, chtěli vyvrátit následovně. Strašák s památkovým úřadem se dá lehko zažehnati. Výstavbou budovy spořitelny na Velkém náměstí možno pro Hradec zachrániti zbytek hospodářského života a zameziti jeho úpadek.
Nedejte zahynouti historickému Hradci, městu velké minulosti, jež věk ani vnější nepřítel nezničil a bez něhož nebylo by ani nového města. Nicméně potom přišel rok 1938, ale představitelé města v té době nahradil starostu Františka Ulricha už Josef Pilnáček. Nicméně ta politická kontinuita tam byla dál, protože Pilnáček byl vlastně dlouhá léta místo starostou a zastával různé úřady právě s Františkem Ulrichem, různé funkce v městském úřadu s Františkem Ulrichem. A Josef Pilnáček vypsal soutěž na asanaci historického centra. Tahle ta soutěž vlastně byla svým způsobem velmi rozporuplná, protože na jedné straně samozřejmě plánovala zničit velká území, velké části nebo velké komplexy historických památek na Starém městě. Současně, ale samozřejmě ta motivace zatím byla ta, že to Staré město se opravdu vylidňovalo a vlastně opravdu bojovalo s tím přežitím, ty obchody bojovaly s přežitím, demograficky se vylidňovalo, celé domy chátraly a podobně. Takže vlastně to samozřejmě mělo vrátit ten život na to Staré město, vytvořit tam vlastně nové úřadovny, tady vlastně měla vzniknout velký magistrát, velký vlastně soubor úřadoven, který by propojoval právě tu okružní třídu vlastně prostřednictvím tady těch budov s tím malým náměstím, s tím Starým městem. Mělo tam vzniknout vlastně další kulturní instituce, měly tady vlastně vzniknout obytné budovy a tak dále. Tohle je soutěžní návrh Oldřicha Lisky. Byli vyzváni architekti Václav Placák, Oldřich Liska, Jan Reichl a Bohumil Hipšman. Nicméně všichni vlastně plánovali poměrně hodně bořit. I Bohumil Hipšman, paradoxně, přestože ten jeho návrh byl nejkonzervativnější. Tady tento záměr té asanace Starého města se velmi líbil klubu Přátel Starého Hradce, protože to bylo to, o co oni usilovali, pochopitelně. V této době vznikl, a jak jsem v anotaci sliboval, tak v této době vznikl ještě jeden útvar. A to byl klub za Nový Hradec. Ten klub za Nový Hradec, bohužel vám o něm příliš mnoho neřeknu, protože měl pravděpodobně velmi jepičí život. Byl to spolek architektů. Byl to spolek architektů, ani nevíme přesně jakých, pravděpodobně v něm figuroval Václav Placák, právě možná Jan Reichl a někteří další, kteří jednak byli zapojeni tady do tohoto asanačního záměru a jednak vlastně samozřejmě realizovali celou řadu dalších moderních staveb a šlo jim samozřejmě o tu propagaci a o tu prosazování další nové moderní architektury v Hradci Králové. Takže to byl klub za Nový Hradec, který zároveň samozřejmě souvisel i tady s touto asanací. Ale proti tomuto záměru se pochopitelně postavil Klub za Starou Prahu a máme ho tu znovu. Klub za Starou Prahu se postavil konkrétně proti tomuto záměru a sice tomu poměrně jaksi velkému boření historických domů na tom malém náměstí. Takže tady se ocitl v rozporu Klub Přátel Starého Hradce s Klubem za Starou Prahu a Klub Přátel Starého Hradce byl vlastně ve shodě s Klubem za Nový Hradec. Nicméně klub Přátel Starého Hradce nebyl úplně ve shodě s klubem za Nový Hradec, co se týkalo zase těch záměrů spořitelny Králové Hradecké. Protože ti rádci spořitelny Králové Hradecké, Jan Reichl, Josef Fňouk a další samozřejmě chtěli podporovat výstavbu té nové budovy mimo Staré město, zatímco klub Přátel Starého Hradce chtěl, aby spořitelna zůstala na Starém městě. No a jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že klub za Starou Prahu dokonce vstoupil do přímé konfrontace s klubem Přátel Starého Hradce, který byl, jak říkám, propojen personálně s právovárenským měšťanstvem, které vlastnilo několik domů na Starém městě. A vidíte, že právovárečné měšťanstvo a potažmo tedy taky klub Přátel Starého Hradce, chtěli nechat úmyslně schátrati některé ty domy, které vlastnili, aby měl záminku je zbořiti. Budou podle příslibu starosty města zakoupeny hradeckou spořitelnou a opraveny. Takže tady se vlastně znovu vyjevuje ten rozpor mezi klubem Přátel Starého Hradce a právovárenským měšťanstvem, který nechával chátrat staré budovy, a spořitelnou Královéhradeckou, která měla ty budovy převzít, aby nechátrali a opravit je.
Jak to bylo dál s Hradcem Králové? Proč vlastně nevznikl, nebo jak vlastně nevznikla odbor, venkovský odbor v Hradci Králové klubu za Starou Prahu? V Hradci Králové v roce 1949 byl jeden člen klubu za Starou Prahu, takže tam jaksi i to byl jeden z důvodů. A nicméně v roce 1952 bylo iniciováno založení nových odborů klubu za Starou Prahu ve venkovských, nebo teď už asi ne úplně venkovských městech, ale prostě v mimo pražských městech. Jak vidíte, byly rozeslány dopisy do Karlových Varů, Klatov, Liberce, Kolína, Brna, Olomouce, Hradce Králové, Pardubic a Gotwaldově, Zlína. Nicméně nemám zprávy o tom, že by někdo z Hradce Králové na tuto výzvu reagoval. Takže takhle nevznikl odbor klubu za Starou Prahu v Hradci Králové. Vznikly nám tam mezi tím dvě jiné organizace, které každá měla trošku jiné zájmy. Oba ty zájmy byly v rozporu s tím, co chtěl klub za Starou Prahu. Klub Přátel Starého Hradce byl úplně mimo. Klub za Nový Hradec chtěl hájit zájmy architektů, stavět novou architekturu. Nicméně z toho se dochoval pouze jeden inzerát v novinách, který mám, bohužel nemám u sebe teď, ale musíte mi věřit, dochoval se jeden inzerát v novinách a vlastně jakékoliv další zmínky o fungování nebo nějaké jako činnosti klubu za Nový Hradec nemáme. Ale byla to iniciativa architektů. Tak to je všechno. Já vám děkuji za pozornost, nicméně přesto Hradec Králové si dokázal uchovat ty historické kvality a ten historický ráz a historické památky, i přesto, že teda odbor klubu za Starou Prahu v Hradci Králové nevzniknul. Tak děkuji, doufám, že to nebylo moc chaotické. Nějaké otázky? Ohledně toho, co znělo naposledy, to rozeslání dopisů byl vlastně jako takový zoufalý pokus jako se rozšířit a mít další argumenty, protože byla stále obava, že klub za Starou Prahu zanikne. Máme v archivu vlastně jenom dvě odpovědi, jednu z Kolína, jednu z Pardubic. Obě jsou jako radikálně zamítavé, že v dnešní době a v nové socialistické společnosti není místo pro takovéhle spolky. To znamená, že toto bylo takhle. A zeptám se na tu úplně první část s tím obchodním domem a panem obchodním Špalkem. A vlastně Špalek se následně během stavby záložny celkem profiloval jako takový jako informátor, jo? Protože my od něj máme v archivu asi 20 dopisů, ve kterých skoro v některých jako intervalech skoro denně píše, jak se mění vývoj situace na bojišti, jak se volí prostě to prezidium nebo to ten orgán v rámci té záložny a jak se tam jako mění poměry. Přitom on vlastně jako byl první, který tam s tou jako radikální novostavbou vkročil. Tak máte vlastně jako nějaké vysvětlení pro to, jakým způsobem se vlastně dostal na tu druhou stranu barikády a tak trochu jako hrál potom s tím Ulrichem, který byl jako zvolený do vedení té záložny? No, on vlastně chtěl jako podle mě teda chtěl jako přeorientovat tu pozornost, protože on psal i třeba Ulrichovi, nebo tam byl vlastně i velmi těsný kontakt s Františkem Ulrichem, on chtěl vlastně přeorientovat tu pozornost právě na tu záložnu, aby si jako moc nikdo nevšiml teda toho jeho amerického mrakodrapu vedle, což ale se mu do určité míry dařilo, vlastně jediný, kdo si toho všiml jako první byl právě Kotěra, protože on dostal ty podklady k tomu v rámci té soutěže, tak vlastně dostal ten podklad toho záměru nebo respektive toho projektu Vladimíra Fultnera. Je to ostatně, že v tom zákresu ho má zakreslený ten Fultnerův návrh. Tak vlastně já si myslím, že šlo jako tady o toto. No, že šlo tady o toto. A vlastně František Ulrich opravdu jako se vyjevil jako příliš malý pán v tom záložním úvěrním ústavu, no, že prostě přesto, že tam ten lobbying probíhal a bylo to velmi komplikovaný, a ostatně právě Marcel Pencák to velmi jako barvitě popisuje v té knize o Vladimíru Fultnerovi, tak vlastně nepodařilo se ani prosadit Jana Kotěru, což on samozřejmě chtěl, a nepodařilo se mu ani vlastně potom prosadit nějakou změnu toho výsledného projektu. Jo,
Protože on vlastně ten obchodní dům potom nějakým způsobem reagoval na tu gotickou parcelaci a měl tam dokonce i podmínku jako památkového úřadu následně v roce 1911, že tam má být ta přední část vlastně odpovídající té původní dispozici. Tak jsem si myslel, jestli se jako neobrátil skoro jako na stranu tak trochu jako té památkové péče, ten obchodní špalek. Ale vzhledem, že tam ten dům nakonec postavil, tak jako úplně ne. Ale je to zajímavý. No. A potom v těch prvních letech 20. let, tak Ješek Hofmann se snažil aktivně ten odbor založit. Jo. Jak jste vlastně řekl, nebyl tam jako moc jako viditelná aktivita, tak on potom jako v těch dopisech soukromých Virtovi, on vlastně jako píše, že skoro jako chodí od člověka k člověku a schání někoho, kdo by to s ním jako založil. Jo. To znamená, že toto, jako na povrchu to vlastně vypadá, že tam ta snaha tak trochu uvadá, ale vlastně byla nejintenzivnější a potom nejvíc frustrující, protože on vlastně v podstatě nenašel nikoho a potom směl vkládal ty naděje do té čítárny, ale tam mně se nepodařilo vlastně zjistit, jakým způsobem se to tam jako vlastně semlelo, jestli ho jako odmítli, anebo prostě... No, já si myslím, že on měl jako trošku nějaký problém s Františkem Tichým, jo, protože on se snažil získat i podporu Františka Ulricha, Ješek Hofmann, a což jako, nevím, jakou na to dostal odpověď, ale spíš asi vágní, protože to byl ojedinělej dopis, to vlastně pak už nikam nepokračovalo. A prostě ten vliv Františka Tichého v tom muzeu rostl a vlastně ta čítárna sice byla samostatná, ale byla pod jakousi prostě správou toho muzea, tak vlastně... Myslím si, že prostě jako František Tichý měl trošku jiný představy než ten Ješek Hofmann a František Tichý měl větší vliv, no. Tak jo. Tak je to všechno. Tak já moc děkuju za příležitost a za možnost. Všechno brigádní honorář. Děkuji. Ano. Děkuji.